Je pozdní večer, jsme v šatně kapely Pražský výběr 2 a právě teď dohráli. Mohu vám prozradit takovou jednu velmi zajímavou informaci, že oni měli narváno, ovšem Sinéad O'Connor tam měla zhruba polovinu diváků. Takže pánové a dámo, jak jste s tímto výsledkem na Colors of Ostrava spokojeni? Tak já musím říct, že jsem tentokrát skutečně nadšený, protože jsem měl strach. Já jsem si připadal, když hrajou proti Beatles a atmosféra byla naprosto fantastická, lidi byli nadšený a bylo to prostě jako za starý dobrý časů. Tak mě mrzí, že jsme hráli proti ní, protože já jako dítě na ní vyrostla, na Nothing Compares to You, to byl můj love song. Tak mě to mrzí, že jsem ji neviděla, ale každopádně, jako, když to vezmu jako účastník téhle kapely, tak se mi to samozřejmě líbí, je to velký kompliment. No já prostě vím, že Ostrava je Ostrava. My jsme sem jezdívali už za totality, jezdíme sem vždycky a vždycky, když přijedeme sem, tak je to vždycky dobrý. My jsme tady byli několikrát. A je pravda, že ta reakce byla abnormálně dobrá, tak jak se muzikantům může hrát, než nejlíp vůbec, jak to je, když jsou lidi takovýhle super. Děkujem všem fandům. Glenn, how do you feel about the concert? Yeah, the concert was great. I'd just like to say a big thanks to all the fans for sticking around with all the rain and they were great. It was awesome. Thank you. Klauda řekl velkou pravdu, že Ostrava je Ostrava. A já jsem se rozplakal. Já jsem se rozplakal. Když jsem se dívala na vaši show, tak mě fascinovala ta choreografie, jak to fakt máte do posledního centiáku dotažený. Vy někde tajně zkoušíte choreografii, kromě zpěvu? No, my totiž vůbec, my tajně zkoušíme. My jsme kapela, která zkouší, už jenom proto, že Glenn vlastně tady je jenom kvůli tomu a nemá nic jiného, tak nám nezbývá už kvůli němu zkoušet. Čili my pravidelně zkoušíme a dotahujeme všechny detaily. Ale i jako kostýmy a i choreografii, to si říkáme a zkoušíme dost. No. 20 let naspátky a říct si sami sobě nějakou radu 20 let dozadu. Co by to bylo? Co byste si poradili? Já to vím. Když jsem se mohl vrátit 20 let zpátky, tak bych tuto, jak jsme udělali novou desku loni, tak bych tu novou desku nepozdržoval o těch 1500 a sázel bych ji tam každý dva roky, aby se to fanoušci užili. No jasně, no a já teda musím říct, že je to dobrá otázka, ale já bych vlastně neměnil, protože ty komunisti, kteří nás zakazovali, nám udělali tu obrovskou gloriolu a kdyby tohle všechno nebylo, kdo ví, jak by to všechno dopadlo, že jo? Já jsem spokojený, já bych asi nic neměl na naší minulosti, ale co je nejdůležitější a co jsme ztratili krátce po začátku výběru, že jsme trochu přestali zkoušet. Takže kdybych si mohl poradit zpětně těch minulých, tedy dejme tomu 10-15 let, tak bych prostě víc zřel a udělal ještě víc práce. Nejtěžší je, že přišel Basák a oni ještě ho mého neviděli, to je Basák, to je taky Richard, to je Richard, Basák. Jaká byla otázka? Já dáme Richardovi, nejtěžší dostat se na vrchol nebo se udržet na tom vrcholu. Já si myslím, že obojí jsou naprosto neslučitelné záležitosti a každá má svý specifikum. Já jsem se na vrchol dostal v podstatě až teď s výběrem. A je mi už hodně let. Každá muzika je dobrá, když se dělá dobře. Já nemůžu říct žádný styl, který bych neměl hrát, to určitě ne. A občas se, já nevím, já bych si nikdy nekoupil CDčko takový tý východoněmecký kapely, jak dělali to disco ještě za komouš, jak se to jmenovalo. Nebyli slavní strašně, měli tam Černocha, který si strašně kroutil. Oni M, to bych si nikdy nekoupil. A já vlastně, já mám taky rád veškerou muziku a v životě jsem si nekoupil, když se nad tím zamyslím, a to bych asi dodržel do smrti, já jsem si nikdy nekoupil dechovku, nevím proč. Asi tam nedá hrát dva šlapáky, to je samo sebou, že? Tam je šlapáku. Já mám problém koupit si muziku s 30 tím, že tam prvoplánový důvod, proč to existuje, jsou ty peníze. To mě vadí, je to úplně jedno, co to je za interprety, kdo to je, ale jak mě tam cítím ty prachy na prvním místě, tak mi to moc nebaví. Jo, a to je asi všechno. Morycha je takový drážný, takový rozumbrada náš, rozumbrada. No to se člověk musí narodit. No. Taky to vybíráš celé. Zlato. Já jsem si v životě nekoupila vlastní solový čerečku, protože já žádný nemám. A udělej nám na závěr Aksinku. Aksinku, doma líši, Aksinku, synku, doma líši, tatíček se ptá, ora líši, tatíček se ptá, ora líši. Myslíš, že mě někdo vydá? A pak, že
není vyběračka. Dámy a pánové, tohle se Zlatou Kinskou udělal Pražský výběr 2. To byl Pražský výběr 2. Já vám děkuji a teď se podíváme na to, jak hrajou naživo. Oh!